Dobrý den, vysíláme zprávy televizních novin. Praha. V pražském Lucerně právě probíhá celostátní konference Socialistického svazu mládeže za účasti státních představitelů. Blíže vás budeme informovat v přímých odpoledních vstupech. Praha. Zahraniční sdělovací prostředky rozšířily zprávu, podle které jeden z účastníků páteční demonstrace v Praze zemřel na následky zranění. Agentura AFP uvedla, že zemřeli dokonce 4 lidé. Dle sdělení doktora Františka Štichince, ředitele záchranné služby Praha, bylo zraněno 38 lidí, z toho 10 hospitalizováno. Fáma o úmrtí studenta Martina Šmída měla zřejmě sloužit i k jiným účelům. Praha. Zprávy o údajném úmrtí účastníka pátečního studentského pochodu doprovázely západní rozhlasové stanice i agentury i výzvami k pietnímu aktu na Václavském náměstí v Praze. Včera kolem 16. hodiny se u pomníku svatého Václava shromáždilo asi 16 000 lidí. Zapálené svíce, květiny, ale také projevy nesouhlasu s politikou KSČ, československé vlády a osočování vedoucích představitelů provázely tyto chvíle. Před 17. hodinou se část demonstrantů vydala směrem k Malé straně. Na Václavském náměstí se vytvořily diskuzní hloučky. Praha. V souvislosti s rozšiřováním zpráv o úmrtí studenta Martina Šmída byl zadržen signatář karty 77 Petr Uhl. Ze zahraničí. Sovětský svaz. Více jak 1500 delegátů ze všech svazových republik se včera sešlo v Moskevském paláci mládeže na závěrečném jednání studentského fóra. Diskuse se osobně zúčastnil i Michail Gorbačov. Berlín. Nejvyšší představitel NDR Egon Krenz udělal rozhovor s americkou televizní stanicí CNN. Chceme zůstat socialistickou zemí. V NDR panuje v nejdůležitějších otázkách shoda. Lidé i vedení si přejí zachování NDR, jejího socialistického charakteru a zlepšení životních podmínek i jejich obyvatel, uvedl Krenz. A ještě z domova. Bratislava. Diskuzí včera v Bratislavě pokračoval 5. sjezd Slovenského svazu zahrádkářů. Většina diskutujících orientovala svá vystoupení na nejpalčivější otázky a problémy, které v současnosti řeší. Připomínky se týkaly hlavně rozšiřování zahraničních služeb, plynulejšího zásobování, základními potřebami a to malou mechanizací, ale i průmyslovými hnoji a chemickými přípravky. Několikrát zde zaznělo, že zahrádkáři by se měli více věnovat pěstování úzkoprofilových druhů ovoce a zeleniny. Rezervy jsou stále v dodavatelsko-odběratelských vztazích. Na závěr sjezdu zvolili delegáti nové svazové orgány. Trutnov. Členové vesnické organizace KSČ, občanského výboru a také 30 železničářů z obce Kralovec nedaleko Trutnova ve východočeském kraji napsali dopis, že ve stanici ČSD Kralovec uprostřed obce stojí od 4. srpna železniční vagony naložené nádobami s dosud nezjištěnými chemickými látkami. Obsah nádob šetří zvláštní odborná komise. Karviná. Pracovníci celní a devizové kontroly v železniční stanici Petrovice u Karviné zaznamenali zvýšené množství osob polské státní příslušnosti s falešným pozváním nebo jinak neplatnými doklady. Příslušníci celní kontroly odhalili za uplynulé 2 dny téměř 200 celních přestupků, přičemž hodnota zadrženého zboží činila 270 000 korun. Nejčastěji se jedná o jižní ovoce, čokoládu, kakao a cukr. Zvláštním problémem je také nelegální vyvážení nedostatkového stavebního materiálu. Sport. Jedna zpráva z fotbalové ligy. Sparta porazila bratislavský Inter vysoko 6-2. Konec zpráv.